Ahoj, já jsem Xero, je tady další středa a to znamená další středa strašných strojů. A dnešní tank bude možná trošku překvapivý, ale nejsem jediný, kdo si tady to myslí. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na novou devítkou japonskou Heavinu na typa 68. Já když měl tady ten stroj ví, tak jsem se na tu devítku extrémně těšil, ten tank vypadal opravdu moc fajn. Ovšem bohužel po tom, co jsem si ten tank zahrál a co ho třeba potkávám proti sobě, tak to není opravdu zas tak jako skvělá mašina, jako jsem si myslel. Z jednoduchého důvodu. Tak nějak všechny ty tanky mají víceméně jako dobrý armor na věži. Desítka, osmička, sedmička. Ta devítka, bohužel, jak se můžeme tady podívat na Blitz hangáru, tak nemáte takřka fakt jako žádný armor na věži. Vy máte vedle mantletu 210, 220, 30, 40 mm, což je hodnota, kterou jste schopný probít s většinou devítek i APčkama. S většinou osmiček a vejš goldama by neměl být absolutně žádný problém. Což je v celku problém, jelikož tenhle ten stroj má obrovský haldan potenciál, máte 9 stupňů deprese nebo 6. Samozřejmě záleží, jaký z tady těch dvou vybavení si zvolíte. Já jsem osobně zastánce té deprese minimálně na té desítce. Vím, že hodně lidí hraje tu pohyblivost, na CVčkách se hraje ta pohyblivost, protože prostě jste pak rychlejší v puši. Ale myslím si, že ta deprese je lepší na tu desítku. U té devítky si sám furt nejsem úplně jistý, protože díky tomu, že máte tak slabou věž, tak hrát hull down není zas tak dobrá volba, protože vy píknete věží, ale do té věže vás skoro každý probije. A takže možná u té devítky by nebyla úplně špatná ta obratnost spíš. Zatím jsem hrál jenom tu depresi, zkusím tady na videjko zahrát i nějakou tu pohyblivost, ať si nějak udělám názor. Což je jako jedna špatná vlastnost, ten armor. Druhá špatná vlastnost je DPM-ko. Vy nabíjete skoro 10 sekund s alfou 400, 2400 DPM, což je fakt málo a bohužel je to tak, v dnešní metě potřebujete DPM-ko. Pokud chcete mít na tanku dobrý damage, průměrný, potřebujete v této době, kdy bitva trvá minutu a půl, dvě a půl minuty, kdy jsou ty bitvy hrozně rychlý, potřebujete být schopný mít ten damage output, což bohužel tady ten tank nemá. Nemá ho ani ta desítka, ale u té desítky to hodně kompenzuje právě ten armor. Ale ta devítka je tak extrémně jako nemastná, neslaná, prostě tak jako o ničem tank, že já se fakt omlouvám všem třeba milovníkům tady toho tanku, i když nevím, jestli se vůbec někdo takovej najde, ale tady ten stroj mi přijde docela dost strašnej. Zajímavost tady u toho tanku, že vy máte lepší pene než ta desítka, máte 250 na standardním APčku, desítka má 255, tak hoaxuju, vy máte lepší hity. Máte lepší hity, máte 340 hity, desítka má jenom 330. Máte fakt jako dobrou pene, není problém probíjet jakýkoliv desítky, potkáte S100, nabijete hita, probijete, potkáte J7, nabijete hita, pokud ukazuje vanu, probijete. To dělo není špatný, až na to DPMko. A aim time, ale z té Heavina prostě nelze předpokládat úplně gun handling metka. Co se týče vybavení, já jsem se rozhodl vozit tenhle ten setup, boostit co nejvíc ten gun handling, protože pokud bych nevozil vert stab, tak prostě 4,5 aim time je strašně moc. Nabiják, ať boostím už takhle špatný DPMko. Mám tady vylepšený moduly, mám tady lepší HPčka, nemyslím si, že ten lepší armor je u tohohle stroje tak důležitý. Toolbox, zkusím teda ten improved suspension, možná to je na tu devítku fakt lepší, ale u té desítky jsem fakt já osobně zastánce té deprese, ačkoliv v některých situacích je ta obratnost lepší. Tady ty dva slovy jsou prostě situační, někdy se vám víc hodí deprese, někdy se vám víc hodí tohle, bylo by zajímavý, kdyby na začátku každý bitvy, podobně jako to je na PC, jste si mohli vybrat jeden ze dvou vašich setupů. Mohli byste to krásně přizpůsobovat daný mapě a danému setupu, proti kterému třeba hrajete. Teďka odbošu, soráč. Accelerator, consumable delivery system samozřejmě.
A přemýšlím, jo, provize. Ty Japonci, ta 9-10 dostávají hrozně často drivera do vany a když prostě probije nemá vrchní plát. Proto vozím protektivky doplněné o samozřejmě onigiri a velký fuel. A já na tomhle stroji nemám vůbec dobrý staty, fakt jako dost otřesný staty na to mám. Nevím, jestli to je tím, že ten tank jsem prostě hrál špatně, že jsem mu moc věřil na ten armor, což je dost pravděpodobný. Já jsem prostě ten tank začínal hrát s tím, že má tvrdou věž, dostával jsem do té věže bídu. Musím trošku poučit z chyb minulých. Ale jako možná tomu pomohlo i to, že prostě ten tank není zas tak jako extrémně moc dobrý. Takže tak. Takže si dáme jednu, dvě bitvy naživo, uvidíme, jak ty bitvy budou vypadat a jestli se nám povede udělat nějaký trošičku výsledek pěknej, nebo to budou prostě provar bitvy, který jsem měl v podstatě všechny doteď s tady tím tankem. Tak, tomu, že nebudeme zase čekat 8000 let v queue. Samozřejmě tady popím godlike.gg/xeroga, rozhodně čekněte odkaz v popisu pod tímhletím videem. A já bych si fakt akorát zahrál, mohl bych poprosit, děkuji. Tak máme tady kastilku, PBR kastilku, kterou můj iPad Pro nezvládá, by the way. A pravděpodobně to vyšlu, pravděpodobně pojedu někam asi doleva. Dobře, nepojedu doleva. Je pravda, že s tou lepší obratností je ta obratnost fakt jako skvělá, to otáčení je naprosto famózní. To platí i pro tu 9, i pro tu 10. Jste jako skvěle pohybliví, vyglujete se, v podstatě nic z vás není schopný útočit, žádný light, žádný pohyblivý metko. Tak, já pojedu... Já bych jel možná na mid. Mně se nechce úplně hrát nahoře, když jsem pro tuhle tu bitvu zvolil lepší obratnost a ne tu depresi. Kdybych měl těch 9 stupňů deprese, klidně bych jel nahoru, ale tady asi zkusím hrát nějakým způsobem na midu. Já se spotl joch. Ale vidíte, jak se to prostě strašně rychle otáčí, jak se vrtíte, to je moc satisfying. Já si zkusím zalíst, je. Yeah. Tady za na ten house. A... Trošku štěstí, tady uvidím nějaký stroje. Bounce, měl jsem nabít heata, pro jistotu. Ta chimera tady je, no jasně, že tady je. No. Nemůžu nic. To by to spotnul toho joha, který tam 100% někde je. A káčko, OK. Budu hrát tady ten růžek, nabiju adrenalin. Kam mě probil? Do boku věže? Na mantlet, na mantlet. Zajímavé. A to je přesně to, o čem jsem mluvil, prostě nemáte vůbec žádný armor. Kort proti tankům, jako je káčko, který mají prostě obrovskou pene, tak nemáte armor, bohužel. Což je obrovský problém. Protože gameplay tady toho tanku, to jak je ten stroj nadizajnovaný, prostě se vybízí k tomu, abyste hráli různý kopečky, různý haldowny, hráli na tu depresi, nebo třeba brawlovali, s těma Japoncema se docela dobře brawluje, to znamená, že prostě vyjedete nějaký tank na blízko, pak jako doslova bok na bok a díky tomu, že jste docela vysoký, máte jako hodně nízko korbu, vysokou věž, tak nemáte mají kolikrát třeba problém na vás sklopit a s tou desítkou se brole face to face naprosto famózně. A mě by zajímalo, kde je ten joch, jo tamhle. Moc se nepohnul. Tak, no nic, já na ně prostě vyjedu. Tak nějak jako jediný damage, který tady spolehlivě můžu mít, tam si bacha na tu chiméru. Tak, vstupní rána. Teďka na mě bude muset dropnout. Aha, tak nedropne, má 3 ranku. Dvakrát bouncnul, bouncnul po třetí možná? Nope. A tohle přesně ono, probil mě někam buď do upper plateu nebo do vany a řidič mrtvý. To je přesně to, o čem jsem mluvil, ty Japonci na to extrémně trpí. Proto tam mám i ten ochranný kit. A jakože je to lepší, ale dovedete se asi představit, jak často ten řidič umírá bez toho protective kitu.
Tak to je, nevím, jestli se stihnu ještě pro něco dojet, to káčko prostě odjelo. Možná jednu ránu do té chiméry, možná jednu do toho káčka, nevidím to moc nadějně, ale... I když teoreticky jo, máme už jen 3 tanky naživu, jeden je nahoře. Vyjedu tu chiméru, nemusím se asi nějak moc bát. Nádhera. Le Big Mac. Nevím, to byl ghost shell, nebo jsem podstřelil to káčko. Nevím, co to bylo za ránu. Přišel jsem, bohužel 400 damage. Dá dělat. Tak. No, tip v praxi. Byla tam vidět ta pene na začátku bitvy od toho káčka přímo na mantlet. Což jako není, což není úplně fajn. Mantle by měla být samozřejmě jedna z nejtvrdších částí věže a když se děje tohle, tak to docela vypovídá o tom jako zbytkovém armoru na té věži. A prostě průměrná bitva, prostě kolem těch 2500, 2627, něco takového. Žádná sláva, dám ještě jednu. Ukážu jednu bitvu s tou depresí. Ať máme to i to. Ať prostě tady je vzorek obou těch slotů. Je to ale dobrá mapa na to vybavení, protože já můžu hrát mid a budu tam mít 9 stupňů deprese a bude to moc příjemný. To bude moc fajn. Tady rozhodně jsem jako rád, že jsem vzal tu depresi. Ta pohyblivost by na této mapě pak s největší pravděpodobností nebyla lepší. A je vidět prostě ta menší pohyblivost, jak pomaleji zatáčíte, až budu stát, tak uvidíte, že se hodně pomaleji otáčím. Prostě ten odpor terénu dělá hrozně moc. Tak, doploužím se na pozici, svítím už, super. Hm. 324, kam jsem dostal? Tamhle. Ale pravda, že Isuna má 286 pene, to dělá Isuna extrémně silný. Takže to není zase takové jako, zase tolik divu, že mě probil, ale probil. Což bolí. Od Isuny, prostě bolí. Mám reálně celá strach tady píkovat, protože ta Isuna by jako nebude mít problém mě probít, když bude chtít. Hele, ale ten Emil mi tady, on s tím nezajet. S tím nezajet, škoda. To je škoda, škoda, škoda. Musím asi... Tamhle to centa. Isuna tu, Isuna na 2 rány, cent zahořel za 800, to je moc příjemný. Borsek tady, dobrý den. Bude mít vložku? Nemá. 515 hečka, zapomněl jsem zmínit. Klasická lepší pene, klasická lepší alfa na 120 mm hečkách. Když prostě najdete něco, do čeho to hečku můžete vystřelit, tak to bolí, no. Tady dám pro jistotu APčko, docela malá šance, že bych trefil místo, který bych probil tím hečkem, nejspíš bych trefil pás. Tak, rovnou nahodím adrenalin. Musím se nějak zaviglovat turetou, ať třeba by trefil mantle nebo něco takového. Fokusnu tu Isunu. Kam mě bouncnu? Vyspíš na upper plate někam. Tak. Druhá bitva, zase nějak damageově, tak nějak podobně, je tam trošku víc, nějakých 2,8, možná plus minus něco takového. 3K dokonce. Takže tak, typík, ten tank se hraje docela příjemně. To bych rád uvedl na pravou míru, ten tank se hraje docela příjemně, ale chybí mu jako, nebo jak bych to řekl, některé jeho vlastnosti by mohly být, nebo takhle, některé jeho vlastnosti jsou jako natolik nezajímavý a i přesto, že ty vlastnosti, které mu chybí, jsou klíčové. To znamená to DPMko, to znamená ten armor kolem té věže. Já moc nechápu, já tak nějak moc nechápu ten tank v té linii, protože prostě
všechny ty tanky předtím mají fakt dobrý turret armor. Jako Junu nechcete střílet do věže. Juto taky nechcete střílet do věže. Chise taky ne, to jsou v podstatě autobounce. Ty boční části, ty skosen kolem toho děla. A pak je tady prostě typ 68, který ho probijete vedle mantletu prostě APčkem. Nevím. Tenhle ten tank měl rozhodně dostat trošičku, buď trošku silnější armor, nebo lepší DPMko, ale zas to by nezapadlo do toho konceptu té linie. S tím, že celá ta linie nemá DPMko, ale má turret armor. Tenhle ten tank ne. Takže tohle to je můj důvod, můj reasoning, proč si myslím, že tenhle ten stroj oprávně je ve středě strašných strojů. Napište mi do komentářů, co si vy myslíte o tomhle tanku, jestli se mnou souhlasíte nebo nesouhlasíte, jestli se mnou nesouhlasíte, tak mě to mrzí, protože tohle je můj subjektivní názor a já si tohle myslím. A dokud se s tímhle tím strojem nestane nějaká změna, nějaký trošku buffík, tak si to pravděpodobně myslet budu. To bylo všechno z tohoto videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, tak rozhodně zanechte lajkos, nezapomeňte taky odebírat kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. A vy, co koukáte na stream, tak hned pokračujeme a vy, co jste koukali na čistě videjko, tak vám moc krát děkuju a vidíme se u nějakého příštího videjka nebo streamu. Streamu teďka fakt skoro každý den, fakt se snažím streamovat každý den, tak rozhodně dejte fakt zvoneček, vám neuniknou žádný streamy. Hrajeme spoustu zajímavých tanků a v peči 9.1 budu streamovat třeba 18, 28 hodin denně, ok? Díky moc, mějte se a zatím ahoj.